Tak už jsme tady. Milan nám tady vykuřuje. Ukáž nám pořádnej čmout. Já ti ukážu čmout, tamhle si vydačí, to bylo ta, když kouknu, jak se mi rozsekalo šampaňský v tašce. A nevadí ti mího. Mně nevadí, ne, mě to sere, vám to nevadí. Držu. A teďka vstupujeme do naší chaty. Tamhle holky něco smažej. Tamhle je kuchyň. Honza. Aleš. Jo, se tu bříci. Nefotí ty vole, točíš. Já točím. Aha. A tady je naše hlavní místnost s obývákem a krásným krbem. Jak nám plápolá ohýnek. Je úžasný. Jo, Honzo, projdi. Takže tady jak nás bude spát asi Honza s Ondrou. Aleš. Kofola. A tam ještě máme nějaký prostory nahoře. A tady budeme strávit Silvestra a tady to všechno pokalíme s bebliem a všechno možný. Chodba. Honzova holka. A teďka se dostávám do kuchyně. No a tady jsme já s Honzou. A tady spějí holky. Tak, točím to. No a jdu obědvat.